já vás vítám mého nového videa, bude to video z Toka Boka, extrémně bohatá rodina, takže, a je to druhý díl, takže jdeme na to. Potřebujete sestříhat to video, sestřimo. Ach jo, mami, proč mi zase volá? Za to dítem. No fajn, ale pokud se stříhá video, taky to dělat nebudu. No tak to asi udělá sama ten pár. No co je, sestro? Sestříhej mi video. Ne, díky, čau. Mami. Ježiši lidi, co se to do prdele zase stalo? Prostě se lidi hrozně omlouvám. Sestřino, sestříhej to. Dělej. Mama, řekni něco. Už to fakt sere, ty vole, tady všechno. Jdu do svého pokoje, čau, jdu natáčet video. Papám. Počkat. Dneska mám to obří výprodej. Ale ne, jdu se rychle oblíct. Mám tu nějaké dobré šaty. Já nevím, jestli se mám tohle, tak já se vezmu tohle. Mám si brýle. A na výprodej, mami. Jasně, tak jdi zlato. Jdete se mnou? No. Tak, tvoje sestřička zůstane doma, nahoře tady, nebo ve třetím patře bude. Já chci být tady, já budu natáčet videa. Tak natáčet videa. A my se oblečíme a jdem. Dobře, mami. Jo. Tak. Tak musíme vypadat fakt hrozně dobře, takže takhle. A já se vemu asi ty šaty. Ne, zlato, já bych si vzal tohle. Dobře. Tady si dám asi ty pyžama, ne? Jo. Asi jo, no. Tak jdem a rychle. Už jdeme, zlato. Rychle. Ano, mami, rychle. A jsme se viděli fakt hodně. Máme poslední 3 kusy. Jo. Tak, jsme tu. Za chvíli přichází lidi. Jo, mami, rychle. Rychle. Tak odemkneme. Toto je naše poslední limitka, mami. No to chápu, takže my se tady stoupneme jako manažeři. Jo, a já tady budu stát takhle u výprodej. Počkej, musíme přidat kasu. Jo, hned to bude. Tak máme to, tu už budou chodit lidi. Dobře. Dobrý den, jsme tady první. Ano, jste tu první, milá dámo. Vy to máte i manažery, jo? Ano. Jo, tak to je skvělé, já chci prosím toto. No vlastně to je úplně jedno, co budu mít, protože to je úplně to samý. Ano, to máte pravdu, je to úplně to samý, takže kolik mi za to dáte? Klidně tady to. Omlouvám, děkuju moc. Užijte si vaše nové oblečení. Máte tady někde zkušební ty? Jděte když tak zákaz, tady vás nikdo nevidí, je to soukromý pozemek. Dobře. To bude skvělý. Omlko, to je hrozně hezký. Dobrý den, děkuju. Je to velice hezký. Máte tady nějaký tašky? Počkejte, dodáme. Prosím vás, dojdete prosím. Security, dojdete prosím pro tašky. Ano, paní. Tak už jsem je dodala. Ano, takže teď se stoupím tady. Jasně, děkuju. Já se schovám tady do tašky a děkuju moc, nashledanou, když tak počkejte na ostatní dámy. Paní, vy jste fakt skvělá manažerka, i ten pán, to je váš muž? Ano. Pane, vy jste fakt skvělý manažer, děkuju moc. Jdeme se popovídat na chvilku? No, dobře. Dobrý den, tak já si taky tu limitku, samozřejmě, když tady nemáte nic jiného dneska. Jo, hned vám to dám, počkejte, tak já vám tady dám tohle. Děkuju. Tak jo,
tady máte, vemte si na tu tašku. Ano. Děkuji. Jo, já se to povídat tady s manažerem. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tady mám tam toto a hned mi dejte prosím tu limitku, to je fakt skvělá. No, to je fakt hrozně úžasný. Dobře, chcete to vyzkoušet? Tak jo, něco zpátky. To je hrozně hezký. Paní, je to skvělý, úplně to miluju. Prosím, já si tady vezmu tašku. A děkuju moc. Jasně, není problém. Děkuju. Nashledanou všichni. Nashledanou. To bylo skvělý. Jo, to jo. Tak. Tak. Teďkon, protože máme prachy, tak to je prosím drž. A to vydáme druhou polovinu, možná 3/4. To je jedno. No takže jdeme dělat oblečení. Zase naše oblíbené oblečení, které mají všichni rádi. Já se vám ozvu, až udělám aspoň 5 těch oblečení. Hej, tak tam to přestane, jsem to nešlo udělat, kámo, jak mám tam tablet, tak máme to několik věcí nefunguje, že jo, takže máme aspoň takovýhle věci a tak. Tak jo, mami, tak. Takže lidi, budeme se u dalšího dílu, tak zatím čau.